Takže... Pánové, máme úkol. Andrej chce, abychom vymysleli pravdu o 17. listopadu. Kterýho roku? 89, sametka. Sametka? Sametová revoluce? Jo, tadle. A jakou pravdu chce? Účelovou. Aha, a účel je jaký? No tak za prvé rehabilitovat komunisty. Proč? Protože je potřebuje. Za druhý poličtit STB. Ano, proč? Dobře, od nich. Za třetí pošpinit disidenty. Proč? No tak, protože mají pravdu. A vědí to o sobě. No a hlavně demitizovat Havla. Proč? No, protože ve světě je pořád známější než Andrej a to o dost, jo. Prostě to pojďme celý trošku zdiskreditovat, aby nám to tady při tom výročí nějak neinfikovalo morálem veřejný prostor. Já myslím, že tohle už se neděje, ne. Lidi jsou na morál alergický. Tak by měli brát léky na to. Takže jestli tomu správně rozumím, tak Andrej prostě závidí. No to jo, on s tím má dokonce celoživotní problém. Ale bere na to léky. No. Tak pojďme na to. Tak názu, celý to platili Američani. To je slabý. Lepší? Meda Mládková? Celý to bylo placený tantiemama z Havlových her. Nebo cigánama. Co? No tak, aby nemuseli makat. Stávka je pro cigána nejlepší práce. A platili to z čardášek. No, Havel byl cigánský baron. Nebo cigánský balón. Ne, počkej, cigán akorát úplně bez pigmentu. No. Jako Jackson třeba, víš. Ale s knírkem. No, jako Hitler měl. Oni to domysleli jen do té generální stávky, užili si to, picli se, no a pak už je to nezajímalo. Tohle to Andrejovi nepomůže, tu cesta nevede. Jednak je to nekorektní a jednak cigáni už dneska vůbec nejsou v kurzu. Dokonce ani ve veřejném diskurzu. Přesně. A kde jsou? No tak ty starý už jsou v letech a mladí jsou v pohodě. Hele, mohli bychom možná oživit tu pravdu o těch hercích. Jakou myslíš? No tak, všichni demonstranti byli placený herci. Celý to vznikalo v divadlech, napsal to Havel a poprvé se to hrálo v bytových divadlech. A při otevřeném okně. No, a ven se to začalo šířit tím otevřeným oknem jako infekce. Tak, pojďme to začít šířit znovu. Celý to znovu rozjet. Sjednotí to celý národ, ale všichni teď půjdou ne za Havlem, ale za Andrejem. Tyko znovu. A co z toho budeme mít my? Co nám to přinese? Když Andreje pozvou do amerického kongresu, ale... když po něm pojmenujou letiště, hele, když mu dá Mick Jagger pusu, tak... Tak bude Mára žádlit. To je pravda. Tak pochopte. Bude uspokojený. Hotovo. Dosáhl vrcholu. Motor vypne do klokota, začne rybařit a my budeme mít pokoj. Jdeme na to. Můžeme spát? Takhle, jdeme na to. První ho musíme dostat do kriminálu. To je snadný, zavřeme za čapák. To bude, to už je připravené. No, Mára za něj musí napsat dlouhý dopis prezidentovi. Nazdar, Mildo, tak dám se s tím poradit. Dopisy Monice stáhneme z Instače, tam už je to připravený a necháme mu teda narůst dlouhý vlasy. A máme disidenta intelektuála jak vyšinutý. Hele, ale kdo to tenkrát fakt začal? No studenti, kvůli Opletalovi. Takže musíme nasrat studenty. Tak, tak zavřem školy. To se jim bude líbit. No tak zavřem Kovyho. Jo, tak to naštve základky. No, tak pak ještě Kluse. A máme střední, hlavně zdrávky. Tak radši Krajča, máme ekonomky. No, matky. Ale jak nasereš vysokoškoláky? No, tak zdražíme koleje a zdaníme Cox a Flat White. No. Jo. Hele, ale k těm studentům se musí jako přidat i ty blbý herci. To, to bude snadný, hele, normálně jenom instalujeme zpátky Staňka. No, nebo Jandáka, jo, a nebo vlastně kohokoliv jiného. Pak se musí přidat dělníci. No jo, a máme nějaký vůbec? Jo, máme ještě, ale už to teda nejsou Češi, to asi nevadí. To je výhoda, když budou demonstrovat Vietnamci, tak sami se přidají, že jo, voliči SPD, ODS a SPR, RSČ. No a Foldina. A motorce přijede. Ale musí se na nich trošku zadivočit policajti. Hele, jestli uděláme policejního prezidenta Ondráčka. Tak on je to všechno naučí. Normálně, on to furt s tím pendrekem nejlíp. No pravda je taky, že potřebujeme nějakou tuhletu neoficiální hymnu. Vzpomeňte si na modlitbu. No tak já znám Helenu, tak může dát dlouhou noc krátkých pendreků, že jo? Nebo playbacků. Nebo playbacků. Ale já furt nevím, jak z toho ten Andrej vyjde jako vítěz. Hele, celá země demonstruje. No. Nikdo nemaká. Což on nesnáší. Tak. A vznikne obrovský státní dluh. Najednou se rozrazí dveře vězení a vyjde Andrej a boukne šrajtoflí o stůl se samýma 5000 Na kamery samozřejmě. No. Ale on by měl mít vedle sebe nějaký takový ty dva poskoky. Havel měl Kocába a Horáčka. No tak on bude mít Horáčka a Pažouta. Jestli má Pažout volno. Má. Teda takhle. On musí mít taky Milenky, který na něj čekají, až se vrátí z toho vězení. To je nutné. Průšvih Andrej Milenky nemá. A to je vlastně pravda, on žádný Milenky nemá. Pano, jestli on není ten latentní... Ne, nemá sex appeal, on ho ztratil při jedný služebce. No, v Maroku. Nedá se to nějak dokoupit? Dá, ale on to nechce. Hrozně to žere čas. No, Tak ty Milenky objednáme. Jo. No jasně, třeba ty Havlovy původní, to ještě by šlo, ne? To ještě?
Ahoj, Patruško. Ahoj, jak se daří malý? Já jsem tě neviděla strašně dlouho. Ahoj, Patruško. Ježiš, ale já to... Já to asi chci být co? Já nevím.